pro ty, co chtějí být jako hrdinové z románu. Nechci se ukvapovat, ale někdo tady usiluje o vaše bezživotí. Ale kdo? A zažít pravé dobrodružství. Přece vím, kdy mám střílet, ne? Ten vevnitř byl váš přítel? Ne, kuchař. To se člověka dotkne? Pochopitelně. Nerozluštím-li všechno do 24 hodin, s ním vlastní klobouk. Je tady česká hudební komedie. Opatrně, pane. Před lety zde pracoval instalatér. Pravil, že závada je v odpadové rouře a že se jde podívat dolů. Víckrát jsme ho nespatřili. Phantom Morrisville. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.